Představ si, že konečně začneš dělat to, co tě baví a první, co dostaneš, není podpora, ale hejt. A co teď? Když jsem začal budovat osobní značku, měl jsem jasnou představu. Budu makat, dám do toho všechno a lidé mě podpoří. Jenže místo podpory první negativní komentáře. Tohle je blbost. Stejně ti to nevíde. Kdo si myslí, že sakra jsi? Na chvíli mě to sejmulo. Přemýšlel jsem, jestli má smysl pokračovat. Pak mi ale došlo něco extrémně zásadního. Hate je jen odraz frustrace druhých. Lidé, kteří sami nic nedělají, schazují ty, co se snaží. Nikdo úspěšný nemá jen pozitivní ohlasy. Čím víc rosteš, tím víc lidí tě bude buď milovat, nebo nenávidět. Hate není signál k zastavení. Je to důkaz, že jsi vidět. Takže otázka není, co když mě někdo zhejtuje, ale nechám se kvůli tomu zastavit? No, odpověď je snad jasná. Chceš mindset, který tě udrží v akci, i když přijdou hejty? Napiš slovo nezastavitelný do komentáře a pošlu ti tip, jak si z negativity udělat palivo pro růst.